Název nejběžnější polovodičové součástky tranzistor se vžil a přešel do slovníku nejširších vrstev. Továrny chrlí bezpočet nejrůznějších plně tranzistorovaných přístrojů, které nám slouží na cestách i doma. Magnetofony, přijímače, stereotunery a zesilovače jsou už běžně osazeny polovodičovými součástkami. Jen v televizorech zatím se trvaly vakuové elektronky. První továrna na elektronky v Rožnově pod Radhoštěm vyrostla právě před čtvrtstoletím, když náš znárodněný průmysl začal budovat vlastní součástkovou základnu. Složité poloautomaty se spoustou kahánků připomínaly tajuplnou dílnu alchymistů. Neviditelné krokovací zařízení uvádělo v pohyb karusely s cívkami, osazené desítkami baněk rodících se elektronek. Ale byl tu i lidský prvek. Ruka, lehce pohyblivá a tvárná, schopná nahradit i ten nejsložitější mechanismus. Děvčata z Beskydských hor a vesnic, která neměla snad ani tušení o existenci těchto technických zázraků, usedla za stolky k přesné a titěrné práci, jaké jsou schopny jen ruce ženy. Tehdy stála na zeleném trávníku osamělé první budova Tesly. Nikdo neměl představu, jak rychle se ten trávník zaplní. V souladu s vývojem světové techniky se výrobní náplň rok od roku měnila. Rozrůstala se výroba polovodičových součástek na úkor vakuových elektronek. Přece však tu zůstalo po dnešní dny pracoviště, které připomíná někdejší výrobní haly. Dívčí prsty, svářečky, vinzety, montáž systému do skleněné trubice. Největší z elektronek zůstala ve výrobním programu Rožnovského závodu. Ještě konečná kontrola a usazení katody, na jejíž přesnosti závisí kvalita výrobku. Z ohně a skla se rodí baňka televizní obrazovky. Alchymie tu nabyla hrozivějších forem. Plameny, žhavé sklo a někdy také střepy, před kterými je třeba se chránit v rýží. Teprve potom se může pomocí fyzikálně chemických operací vytvořit stínní tko. Následuje temperování v tunelových pecích, čerpání, povrchová úprava a na konci té složité cesty je kontrola, která zhodnotí výrobek po všech stránkách. Probíhá kontinuálně. Celkový vzhled stínítka, vizuální hodnocení obrazu, automatické proměření elektrických parametrů a nakonec celkové zhodnocení zašifrované do děrného štítku. Co říká šifra, to přečtou jen zasvěcení, ale jedno je jisté. Kdyby se výroba od dnešního dne strojnásobila, našli by snadno obrazovky Tesla v Evropě svá odbytiště.